Dobrý deň, moje meno je Matúš Pošvanc, som riaditeľom nadácie VHEK a vedľa mňa stojí Tomáš Krištofori, doktorant Erasmus Univerzity Rotterdam. K 120. výročiu narodenia Friedricha Augusta Hayeka sme pripravili dokumentárny film s názvom Hayek, trhový mechanizmus a kritika socializmu. V roku 1989 padol vo východnej Európe socializmus a Hayek ho predpovedal. Znamená to, že nastal koniec dejín a že nám jeho výklad trhového mechanizmu už nemá čo povedať? A neklepe nám socializmus náhodou opätovne na dvere? Našimi dnešnými hostiami sú docent Ján Pavlík, doktor Ján Oravec a doktor Pavel Potušák. To, že sa bavíme o Hayekovi ako o ekonómovi, respektíve pozeráme sa na Hayekovo dielo aj z hľadiska ekonomie, je pravdepodobne spôsobené tým, že získal Nobelovú cenu za ekonómiu. Samozrejme, tu získal za vysvetlenie teda produkčného systému, alebo teda teórie kapitálu a nadväzujúcej teórie cyklov. Faktom však je, že niektorí rakúski vedci hovoria, že Hayeková Nobelová cena je vlastne Misesova. Ako to je? Mises bol v dobe, keď Hayek dostal Nobelovú cenu, už mŕtvy, takže je tam určite istá, je tam rozhodne ocenenie aj tej Misesovej práce, vôbec celkovo tej práce rakúskej školy, ale nebolo to dané Hayekovi náhodou, pretože tá cena nebola daná len za výskum hospodárskych cyklov a teórie kapitálu, ale aj za výskum evolúcie spoločenských a kultúrnych inštitúcií, ktorý Hayek teda podal rozhodne v úplnejšej verzii než Mises alebo Rothbard. Takže mne sa rovnako nezdá, že by Hayek nejakým spôsobom nenadväzoval na Misesa alebo na celú tú tradíciu rakúskej školy, lebo keď skutočne poctivo čítam, alebo teda keď poctivo niekto číta Hayeka, tak sa práve na Misesa veľmi častokrát odvoláva. Jeho teória kalkulácie, ktorá teda práve do ktorej teda Hayek vnáša ten takzvaný knowledge problém, čiže problém toho poznania, ktorý riešime práve tým cenovým mechanizmom, je nadväzujúci, mi príde ako nadväzujúci na Misesovú teóriu. Rovnako keď čítame teda Hayekovú teóriu kapitálu, tak sa odvoláva na svojho učiteľa Misesa. Čiže vôbec mi nepríde ako niečo také, že by sa to nedalo spojiť, ale tak ako si asi ty povedal, proste Mises bol už mŕtvý a Hayek tú Nobelovú cenu nedostal len za teóriu kapitálu a teóriu cyklu. Pán Potužák, Hayek je nobelista, získal Nobelovú cenu za ekonómiu. Viacerí kritici ho však označujú za nejakého opakovača Misesových teórií. Bol v skutočnosti ekonómom a prispel, alebo čo bol jeho hlavný príspevok k ekonómii? Tak dovolte mi komentovat to, zda Hayek byl pouhým vykladačem nebo kopírovačem Misese. Už mladý Hayek ve 20-25 letech představil jistou modifikaci teorie hospodářského cyklu, Misesovi řekněme teorie hospodářského cyklu, a sám sebe označoval za pouze vykladače ve své skromnosti, protože Mises se velice respektoval a bral ho jako svého mentora. A vlastně kolegové Hayeka, mladí kolegové Hayeka, jako byl Fritz Machlup, říkali Hayekovi, ne, Fritzi, to, co píšeš, není Mises, pouze Mises. Je tam velice originální tvůj vklad do této teorie. A měl bys ho rozšiřovat dál. Hayek zejména kritizoval skutečnost, že by stabilizace kupní síly peněz měl postačovat k tomu, aby byly eliminovány hospodářské cykly. Jo? Hayek toto velice kritizoval už v polovině 20. let a tvrdil, že v situaci, kdy ekonomika spontánně roste, kdy roste, co dnes v dnešní makroekonomii tvrdíme, potenciální produkt, díky, řekněme, technologickému pokroku, tak by ceny měly klesat spontánně. Takže, a pokud se centrální banka nebo bankovní systém snaží o stabilizaci kupní síly peněz, tak to vyžaduje expanzi měnovou a dle Hayeka právě tato měnová expanze vede k hospodářskému cyklu, o čem se pak můžeme bavit dál. A to je to hlavní, kde mladý Hayek se odchyloval od svého mistra Misese.
To je první věc. Druhá věc, kde se Hayek odchyloval, bylo v přístupu, řekněme, k úrokové míře. Už mladý Hayek ukázal trošku jiný mechanismus v hospodářském cyklu, kdy Mises tvrdí, že na konci ekonomického boomu roste úroková míra, to říkají skoro všichni ekonomové, a Mises to vysvětloval tím, že klesá kupní síla peněz díky předchozí měnové expanzi. No a ze standardní jednoduché ekonomie plyne, že pokles kupní síly peněz zvyšuje úrokovou míru, ale pouze nominální. A Mises nebyl schopen vysvětlit, proč roste reálná úroková míra. A to byl schopen vysvětlit až Hayek, a relativně mladý Hayek. Takže to bych řekl, že je originální přínos Hayeka, velice raného Hayeka. Mises nemá ve své teorii cyklu tak významně zabudovanou teorii kapitálu rakouskou, jako má Hayek. A to je prostě Hayekovo dílo v tomto jako gigantické a můžeme se o tom dále bavit. To znamená, hlavní přínos Hayeka do ekonomie, dle mého názoru, je v teorii hospodářského cyklu a v teorii kapitálu. O tom můžeme pak podrobně diskutovat. Prečo by to malo být tak, že jako keby v úvodzovkách trh to vyrieši? Je za tým něco inšie? Tak ono, väčšinou tieto debaty, že trh vyrieši všetko, väčšinou za tým stojí tá dichotómia vyriešiť všetko trh alebo štát, čo je veľká debata v histórii ekonomie medzi viac liberálnymi ekonomami a viac intervencionistickými. Lenže to nie je možno úplne najlepšia perspektíva. Trh samozrejme je výsledok evolúcie. Je to jeden prostriedok, ktorý spoločnosť používa na dosiahnutie, alebo jednotlivci spoločnosti používajú na dosahovanie svojich cieľov. Ale nikto nehovorí, že je dokonalý. Žiaden výsledok evolúcie nie je dokonalý. Je evolúcia vtákov dokonalá? Proste nedá sa toto povedať. Samozrejme, že je to mechanizmus, ktorý funguje. Nedá sa zase povedať, že absolútne nefunguje vôbec. To ale ešte nehovorí nič o tom, že či sa do niečoho intervenuje, do niektorého sektora trhového, alebo nie. A akým spôsobom. To je práve predmetom ekonomie a rozhodne aj rakúskej ekonomie. Mne sa ináč celkom páči to prirovnanie trhu ako určitého komunikačného nástroja, ktorý používa ceny ako nejaké signály pri využívaní vlastne vzácnych zdrojov alebo teda toho sveta, ktorý máme okolo nás pre uspokojovanie našich potrieb. K tomu samozrejme mal čo Hayek povedať. Tak Hayek zdôrazňuje roli cen, jejich informační roli, kdy každý výrobce, každý spotřebitel nemusí monitorovat všechny ceny v ekonomice, ale stačí mu se zaměřit pouze na ceny těch statků, které jsou pro něj relevantní. Zdá se to, že takový systém je mnohem primitivnější než systém, kde obrovská centrální plánovací komise zná všechny ceny a dokonce i chce a umí plánovat, kdežto v tržní ekonomice každý se zajímá jenom o pár několik cen, které jsou pro něj relevantní. No a je zajímavé, že Hayek ukazuje, a vidíme to i v reálném světě, že tento systém je schopen využívat informace těch milionů a milionů jedinců mnohem lépe, než systém, který se snaží tyto informace od jedinců koncentrovat do centra a dle tohoto plánovat. Jak je to možné, jak se koordinují tyto lidé, kteří o sobě nic nevědí a jediným jejich předivem mezi nimi je ta cena? Ono se to hůře vysvětluje ve statickém modelu, kdy ceny jsou. Tak si pojďme představit nějakou změnu. Představme si, že Češi změní svoji poptávku z piva, teď přestanou preferovat pivo a začnou pít pomerančový džus. To se asi nestane. A teďka kdo dopraví tuto informaci výrobcům? Tak samozřejmě začne klesat cena piva a začne růst cena pomerančových džusů. Jo, a to je ten klíčový signál pro výrobce. Na těch jednotlivých trzích pro výrobce piva mám ztráty, měl bych odejít, pro výrobce pomerančů měl bych expandovat výrobu, ale je to informace i pro ostatní výrobce. To znamená, jestli jsou podnikatelé dostatečně všímaví a mají jaksi uši nastražené a oči otevřené, tak uvidí pozitivní ekonomické zisky ve výrobě pomerančových džusů a měli by být motivováni přesouvat výrobní faktory právě do tohoto odvětví.
Takže vidíme, že změna preferencí spotřebitelů skrze růst cen, skrze ziskový motiv podnikatelů způsobila, že jsou vzácné ekonomické zdroje přesunuty z jedné části ekonomiky do druhé, aniž by to kdokoliv plánoval. A to je podstatou Hayekovy myšlenky cen a trhu jako základního komunikačního mechanismu. Čo sa týka samotného mechanizmu fungovania trhu, tak opäť mňa zaujalo na Hayekovi o tom, ako písalo o trhu, hlavne teda to, že to, čo je kľúčové úplne teda v ekonomike, sú samotné interakcie tých hráčov v tom mikrosvete, ktorí reagujú či už na správanie ostatných, či už správne to vyhodnotia alebo nesprávne, čiže robia omily a na tie svoje omily potom následne opravujú a takým spôsobom ten systém funguje ako celok, celku fajn. Takže toto je jeden z dôvodov, prečo, a to som si ja teda uvedomil, keď som si toto čítal od Hayeka, že toto je jeden z dôvodov, prečo nikdy nemôže byť ani nejaký úspech nejakého centrálneho plánovania, dokonca ani v 20., ja neviem, 2. alebo 3. storočí, keď budeme mať oveľa výkonnejšie počítače, ktoré dokážu všetky dáta, ktoré sú potrebné, dostať, lebo v tých dátach nie je to najdôležitejšie. A to, čo hovorí zase Hayek, že je to tam, je tá informácia o tých skúsenostiach jednotlivých hráčov na tom trhu. Pán Várec, vy ste prezidentom Združenia podnikateľov Slovenska. Hayek chápe konkurenciu ako neustály proces nejakého podnikateľského objavovania. Prečo je vlastne to podnikateľské objavovanie tým dôležitým prvkom toho trhového mechanizmu? No, ja myslím, že toto je dokonca možno úplne evidentné, prečo je to tak. Je to tak preto, lebo vlastne týmto procesom objavovania, či už nových spôsobov, ako vyrobiť niečo lacnejšie než iní, alebo vyrobiť niečo, čo iní ešte nevyrobili, tento proces objavovania prináša so sebou vlastne tvorbu tých hodnôt a tvorba hodnoty, to je základ prosperity tej spoločnosti. Čiže ten proces zase Hayek zdôrazňoval v tomto kontexte významu jednak teda znalostí, ktoré sú potrebné. Dneska hovoríme o znalostnej ekonomike a Hayek písal pred desiatkami rokov o tom, že poznatky a akým spôsobom tie poznatky sa získavajú, zase pre neho bola tá kľúčová sféra, kde sa to celé odohráva, mikroekonomika a tie subjekty, ktoré sa, teda podnikateľské, ktoré sa tu napohybujú a nie makrosvet, na ktorý sa sústredovala väčšina jeho kolegov. Dobre, ale dnes je ten podnikateľ doslova zaznávaným povolaním, v úvodzovkách povolaním. Čím to je? Alebo súvisí to práve s tým, že treba študovať práve Hayeka, aby sme si vážili tých podnikateľov? No, ja myslím, že to je jeden zo zdrojov možno otvárania očí pre zodpovedných, aby si naozaj uvedomili, že odtiaľ pochádza tvorba zdrojov a oni sú len tí, ktorí si sadnú k stolu a potom prerozdeľujú zdroje. Ale dôležité je vytvárať podmienky pre to, aby podnikateľ sa mohol sústrediť práve na ten proces objavovania a nemusel riešiť všetky možné nesúvisiace veci okolo. Čo je dnes problém vyspelého sveta, teda aj Európskej únie, aj Spojených štátov, že podnikatelia musia čoraz viac svojich zdrojov vynakladať na neproduktívne účely a čoraz menej im zostáva na tie produktívne. Takže dnes som napríklad len čítal o úspešnej firme, ktorá vyrába malé lietadlá na Slovensku a majitelia tej firmy hovoria, že pred 10 rokmi bol pomer toho práce, ktorú vynakladali pri vývoji a výrobe lietadla a administratívy 3:1. Dneska je administratívy viac ako 50% a menej ako polovicu času môžu venovať vývoju a výrobe lietadla. Takže to je, áno, keby sme sa na to pozreli hajakovskými očami, tak dnes asi kľúčovým problémom hospodárskej politiky je nedocenenie významu toho procesu objavovania, ktorý je dôležitý pre tvorbu hodnot.
Rakúska škola je známa svojimi kontroverziami s inými vedeckými školami. V čom sa líši Hayek od Misesa v spore o ekonomickú kalkuláciu socializmu? Mises ten argumentoval hlavne nemožnosť, samotnou nemožnosťou tej kalkulácie v prípade, ja neviem, toho, že štát vlastní všetky továrne a všetko, tak v zásade, keďže ich vlastní, tak nemáme cenu kapitálových statkov a preto nie je možné, to je jeden z dôvodov, prečo nie je možná cenová kalkulácia za socializmu. Ale zase Hayekovská argumentácia bola to, čo je akoby takou kľúčovou témou Hayeka a vynie sa ako niť všetkými, či už ekonomickými, ale aj inými témami a to je tá rozptýlenosť informácií, ku ktorým sa ten centrálny plánovač jednoducho nedokáže dostať. Takže to asi bol ten kľúčový dôraz, ktorý kladol Hayek možno výraznejšie ako Mises. Mises hlavní problém centrálneho plánování videl, že centrálny plánovač neumí určiť ceny výrobných faktorů. To znamená budovy, materiály a tak dále. Centrální plánovač nemůže umět optimálně alokovat, protože nezná jejich ceny, neví, jak jsou vzácné. Hayekův argument je trošku obecnější. Ten se soustředí na ceny vlastně všech, jak cen výrobních faktorů, tak cen meziproduktů, variabilního kapitálu, finálních spotřebních statků. A ukazuje, že je nemožné rozptýlenou znalost, zejména o cenách, ale nejenom o cenách, i o metodách výroby a tak dále, centralizovat do jednoho centra. Někdo by mi řekl, dobře, za Hayeka neexistovaly počítače, možná dnes to bude možné. A on to není problém výpočetní techniky. Hayek ukazuje, že existuje znalost, která je nepřenositelná, tacitní, kterou ani ten subjekt neumí artikulovat. Vynikající americký ekonom, profesor Ebeling, ukazoval příklad, že položili člověka na zem a teď mu řekli, tomuto člověku popište, jak se má zvednout, jak se má posadit. Popište mu krok po kroku. Je to ta nejjednodušší činnost. Děťátko v prvním roce života se už umí zvednout. A teďka dospělému člověku řekněte krok po kroku, jak se má zvedat. Každý to víme, ale nikdo to nemůže popsat. Nebylo možné krůček po krůčku, svalek po svalku člověku říct, jak se má zvednout. A toto je jednoduchý příklad znalosti, informace, která je nepřenositelná, kterou to centrum nikdy nemůže získat. Takže podle mě toto je Hayekův argument jaksi navíc oproti Misesovi. Myslím, že nejsou rozporu, že jsou jakoby komplementy. Hayek si právě položil otázku, co to je ta sociální spravodlivost vůbec. Aký má obsah? Hayek používal výrazy velmi prísne. Sice sa vyvíjal v tom, ako používal jednotlivé výrazy, ku koncu života poskytol vlastný výraz pre ekonómiu, čiže katalaxia. Ale vždycky, keď používal nejaký výraz, používal ho veľmi striktne, že používam ho len vtedy, ak má nejaký obsah, a typicky empirický obsah. A aký empirický obsah má sociálna spravodlivosť? Tak existujú tisícky charakteristík, ani nepoviem, že definícii sociálnej spravodlivosti. A jedným, ale dá sa povedať, najrozšírenejším je, alebo aspoň v tej Hayekovej dobe vtedy, v tých 70. rokoch, bola redistribúcia bohatstva v rámci na zníženie, za účelom zníženia nerovností spoločenských. Typicky redistribúcia v príjmoch, príjmovej nerovnosti, aby sme boli špecifickejší. Ale práve Hayek tu videl, že a ako sa týmto pomáha fungovaniu spoločnosti, tej dynamickej spoločnosti ako procesu. Ako my môžeme, to je Hayeková otázka, týmto taká protiotázka tým predstaviteľom sociálne trhového hospodárstva alebo sociálnej spravodlivosti tej idei. A on im hovorí, že vy týmto zamrznete cenovú štruktúru faktoru, výrobného faktoru práca. Pretože keď budete vyrovnávať ceny medzi letovým dispečerom a upratovačom a vedcom a sekretárkou, tak ľudia nebudú vedieť, kde sú tie vzácne povolania, na ktoré sa oplatí študovať, do ktorých sa oplatí investovať svoj ľudský kapitál a svoj čas bestovaním schopností. A
a nebudú robiť to, čo je potrebné. Toto je výsledok. Proste ten spoločenský poriadok sa prestane vyvíjať. Zamrzne pri najmenšom. Hegel je veľmi kritický voči akékoľvek tézam, ako je sociálna spravodlivosť alebo samotné fungovanie socialistickej spoločnosti. Je toto ten dôvod? Áno, on vidí centrální plánovanie ako inferiorní. To znamená, centrální plánovač nevyužíva dostatečne informácií. Je to v podstate primitivní systém, který je může být postaven na nařizování výroby velice jednoduchých základních hospodářských jednotek. To znamená, centrální plánovač není schopen získat dostatečné množství informací pro plánování celé ekonomiky. A často se říká, že naše společnost je příliš složitá na to, aby byla vydána trhu. A je to přesně naopak. Naše společnost je příliš složitá, aby byla vydána centrálnímu plánu. Nikdo není schopen ji plně pochopit, a je možné, aby v podstatě byla organizována pouze na základě o něch tržních signálů v podobě cen, kde každý hledí pouze na ten svůj malý úsek trhu a všichni jsou koordinováni skrze tento cenový systém. V socialismu je cenový systém vypnut a signály nepřicházejí. Proto jsme za socialismu viděli obrovské poruchy na trhu, což bylo ve formě obrovských front, nedostatku nebo přebytku, které nikdo nechtěl kupovat. Sociální spravedlnost. No, sociálně podle Hayeka je slovo lasička. Lasička se vyznačuje tím, že vypije vejce, aniž ho zvnějšku poškodí, nebo ho poškodí tak nepatrně, že to není vidět. No a tím pádem to slovo lasička může být slovo významově zcela vyprázdněné a tváří se, že tedy je fungující a v jazykové komunikaci významu plné. No a Hayek ukazuje v osudné domýšlivosti 160 substantiv, s ním se ono slovo sociálně pojí. No a ukazuje tu jeho rozplyzlost a mizernost. No, ale na druhé straně ta sociální spravedlnost, tam prostě má obvykle na mysli to, co u Aristotela je nazváno distributivní spravedlnost, tedy, že tedy poměr odměn pro různé osoby má odpovídat poměru zásluh těchto různých osob pro fungování společenského celku. No, což tedy tento zákon se dá aplikovat na malé společenské skupiny, které se řídí společným účelem, přičemž každý jednotlivec pomáhá naplňovat tento společný účel. No a pak se ty výnosy z realizace toho společného účelu rozdělí podle té proporce, v jaké každý z těch jednatelů přispěl k naplnění toho účelu, což je zcela bez debaty. Ovšem na tržní řád to neplatí, protože v tržním řádu ty zásluhy jednotlivců o fungování prostě toho, že on ten tržní řád poskytuje nezměrné množství prostředků všem lidem promptně každý den a opakovaně, tak jak vymezit zásluhu toho nebo onoho jednotlivce na tom, že to všechno tak krásně, jakoby vedeno neviditelnou rukou funguje. To se jednoduše nedá. Nedá se to nijak jinak než přes systém cen a z toho plynoucích teda důchodu pro ty jednotlivé podílníky na tom všeobecném blahobytu, ale bez onoho cenového systému, bez oné směny, která je nezbytná při soukromém vlastnictví, bez toho to jednoduše není možné. No a podle Hayeka socialismus se vyznačuje tím, že chce sloučit vyspělou společnost založenou na dělbě práce a obchodu s principem distributivní společnosti, který lze aplikovat jenom na malé společenské skupiny sledující jeden a ten týž cíl. Přičemž tržní řád, jo, tam každý jednotlivec sleduje svůj vlastní cíl a jde o tu koordinaci těch cílů, aby z toho rezultoval ten všeobecný blahobyt. Jo. No a socialismus chce uchovat všechno pozitivní, co přinesl tržní řád, tu mnohost, diverzitu potřeb a technologie a výrob jsou Marxovy chvalospěvy na
kapitalismus a všechno. Kapitalismus, z čeho všeho dosáhl. No a Marx se domníval, že prostě jenom přidáme to společenské vlastnictví, všechno to zachováme, co ten kapitalismus přinesl, a ještě tam dodáme to sociálně nebo distributivní spravedlnost. No a to je ta iluze. No, že buď tedy ponecháme fungovat tržní řád s tou diverzitou cílů všech těch tržních agentů, který každý sleduje ten svůj vlastní zájem, anebo tedy podřídíme společnost fungování jednotného plánu, to bude ten společný cíl, a začneme vymezovat, jak kdo, jak které odvětví přispělo k naplnění toho celospolečenského plánu, a podle toho budeme přiznávat ty odměny podle těchto zásluh, které samozřejmě stanovit nemůžeme. Tak prostě to je naprosto neslučitelné. Podle Hayeka tím pádem socialismus odbyt jako takový. No, samozřejmě i ten jako argument ekonomické neracionality, který o Misesa tam je, ale je to lepší než o Misesa, protože se tam objevuje ta fatamorgána té sociální spravedlnosti, která je vějíčkou. Jo? Sociální spravedlnost, to je každému podle jeho práce základní heslo socialismu. Jo? No jak vymezit tu práci, kterou přispěl k blahobytu celku? Jo? A jak dát tu odměnu? No a to byla ta státní plánovací komise a federální cenový úřad. No. Které fungovali, víme, jak fungovali. Keď hovoril o sociálnej spravodlivosti, nedával si servítky pred ústa a povedal, sociálna spravodlivosť neexistuje, je to fatamorgána, je to chiméra, je to povera, a že to je to pojem, ktorý je úplne vyprázdnený a nemá žiaden obsah. A dôvod, prečo to hovoril, opravte ma, ak to tak nie je, tak dôvod, prečo to hovoril, je, že pre neho mal význam spravodlivosti a zmysel vtedy, keď sa použije vo vzťahu ku konkrétnemu konaniu konkrétnych ľudí alebo konkrétneho jednotlivca, ale vo vzťahu k tomu, keď povieme sociálna spravodlivosť, tak myslíme konkrétny stav nejakého sociálneho systému. A on hovorí, a to je ten zase argument, ktorý sa týka toho, že ako vznikajú sociálne systémy. Ak tu máme sociálny systém, ktorý tu je nie len totálne v dôsledku nejakého, ak to nie je totalitný systém, v dôsledku nejakého zámeru, nikto ho nenadizajnoval, ale to systém, ktorý sa možno čiastočne spontánne vyvinul bez vôle ľudí, tak potom je úplne nezmyselné hovoriť o sociálnej spravodlivosti. Je to taký akože čiastočne filozofický argument, ale podľa mňa sedí. Pán Potužák, v ďalšom známom spore s John Maynardom Keynesom Hayek kritizoval makroekonomiu z pozície mikroekonomie. Keď sa na ekonomiku pozeráme cez agregáty, niečo dôležité tým nevidíme. Čo to je? Hayek kritizoval, že by spolu reagovali makroekonomické agregáty, ako postoval Keynes ve své obecné teorii, kde v podstatě ukazuje, že například agregátní spotřeba je funkcí agregátního běžného důchodu. Hayek tvrdil, že základní ekonomické vztahy jsou tím zakryty a schovány. Někdo by mohl tvrdit, to je ale trošku laciný argument, přijďte s něčím jiným. Jo? Co je vaše teda makroekonomická teorie? Hayek se koukal na ekonomické motivace ekonomických agentů a z těchto vyvozoval důsledky pro makroekonomiku. V tomto je hodně vlastně moderní. Jo? Moderní makro je také postaveno na mikru. Možná Hayekovi by se nelíbilo to, že moderní makro se zaměřuje na stav rovnováhy. A jak z jedné rovnováhy vznikne nová rovnováha. U Hayeka je to spíš proces dosahování oné rovnováhy, kterou my v moderní ekonomii trošičku přehlížíme. Jo, trošičku přehlížíme. A to si myslím, že v moderní ekonomii chybí. Jo, to znamená motivace agentů a díky jejich chování přesun z jedné tržní rovnováhy do druhé a jak se do této rovnováhy dostáváme. A Hayek tvrdí, že v podstatě nikdy té rovnováhy nedosáhneme, že znova přichází nějaká změna. To znamená, je to jakási střelba na pohyblivý cíl. No, nevidíme práve tie časti, tie malé jednotky, z ktorých tie makroagregáty spočívajú. A zase tá kritika k
Keynesa a nielen Keynesa, ale aj ostatných z pozície Hayeka spočívala, celé to vlastne začína, a neviem, či s tým teda budete so mnou súhlasiť, ale z jeho, a to mi je na ňom veľmi sympatické, z jeho uvedomenia si limitov nášho poznania. Hej? Že to je vlastne základ jeho teória poznania a to, že si povie, že no tak vážený, svet je natoľko komplikovaný, že keď sa pozriem na ten svet, tak časť nevyhnutne toho, čo si o ňom myslím, je, že môj konštrukt, moja konštrukcia toho, aj tak sa k tomu svetu nepriblížim. Čiže to, čo ja môžem urobiť maximálne, je uvedomovať si tieto obmedzenia a netváriť sa, že môžem z nejakého lietadla, čo sú akože tie makroekonomické pohľady, vedieť, že čo sa deje práve tam dolu. Takže toto je opäť, že to uprednostňovanie alebo vyzdvihovanie dôležitosti toho mikrosveta oproti nejakému makropohľadu bolo jeden zase z ďalších dôvodov, prečo mi je Hayek sympatický a srdcu blízky. Lebo mám mnohých známych, ktorí sú ako veľkí fanúšikovia makroekonomie a myslím si, že správne spolu s Hayekom môžeme makroekonomiu označiť za pavedu. Čo by ste v tejto súvislosti povedal s módnym trendom behaviorálnej ekonomie? No, jestli dovolíte, tak bych citoval mého učitele mikroekonomie pokročilé, doktora Třísku, který nám jako vštěpuje do hlavy, že nic jako behaviorální ekonomie neexistuje, respektive, že ekonomie z podstaty věci behaviorální vědou. To znamená mainstreamová ekonomie, behaviorální ekonomie. A mainstreamové ekonomové si nechali ukrást přídavné jméno behaviorální. Hayek a behaviorální ekonomie. Někteří studenti, kteří nemají rádi matematiku, tak utíkají do několika ekonomických škol. Někteří utečou k rakouské škole a většinou k rodbardovské, misesovské větvi. Někteří utíkají k postkejnesovství a dnešní generace se mi zdá, že nejvíc utíká k behaviorální ekonomii. Jo? Neřekl bych, že je plně v rozporu Hayek s behaviorální ekonomii, ale ten akcent je jiný. Jo? Behaviorální ekonomie vidí ty vady chování člověka a Hayek vidí ty snahy člověka se učit a napravovat svoje chování. Imitovat chování jiných, které bylo úspěšné na trhu, učit se z vlastních chyb a to je ten motor, který tahne člověka a ekonomiku dál. Myslím si, že vyhodně ekonomové toto nevidí a jako kdyby se domnívali, že chyby člověk bude opakovat do nekonečna a nerovnováhy a poruchy trhu budou trvat do nekonečna. To znamená, že nevidí ten proces dosahování rovnováhy? Nevidí ten proces a na člověka koukají možná jako na nějaký podřadný organismus. On totiž Hayek kritizoval behaviorismus, ale takový ten starý. Jo? On ukazoval, když kritizoval určitý přístup psychologii, není možná na člověka se dívat tak, že do něho šťouchnete a on mu vyskočí koleno. Jo? Člověk, když po druhý kladívkem čuknete do toho kolena, tak už to bude čekat a už mu to koleno třeba nevyskočí. Jo? To znamená, jak kritizuje tento starý behaviorismus. V tom díle sensory order. Sensory order, přesně tak. No a kdybych to měl aplikovat na tu moderní behaviorální ekonomii, ano, lidé se učí a to, když mi v ekonomickém experimentu vyjde, že lidé se odchylují od toho standardního modelu, neznamená to, že když pak přijdou na trh, tak stejné chyby budou dělat, když jde skutečně o jejich peníze a když chodí na ten nákup každý den. Takže nevšiml jsem si člověka, že by třeba vezl 50 bas piva ve svém košíku, které pak neracionálně vylevá do kanálu. Člověk kupuje v košíku nějakou pestrost výrobků tak, aby mohl vyhodit co nejméně. Jo? To znamená, ten člověk se učí, ať si to uvědomuje nebo ne. A v tomhle, myslím, behaviorální ekonomie podceňuje člověka jako velice, velice hodně. Na rozdíl od Hayeka. Hayeka často spájají s iným nobelistom Miltonom Friedmanom. Je Friedman Rakušan? Alebo prečo sa možno zaujímať aj o Friedmana, aj o Hayeka? Títo mysliteľia sa snažili častokrát nevystupovať jeden proti druhému, pretože fungovali v tom dlhom 20. storočí, ktoré bolo z veľkej miery totalitné a mali teda rozhodne spoločného nepriateľa. A rozhodne bojovali za vec ekonomického liberalizmu. Čiže oni aj vedome nevystupovali príliš jeden proti druhému, napriek tomu, že sú medzi nimi teoretické rozdiely. Milton Friedman, nemožno ho považovať za rakúskeho ekonóma. Na druhej strane, pretože on bol ekonóm šikágskej školy takzvanej.
Na druhej strane sú si tie školy príbuzné a oveľa viac sa tie tradície spojili, keď Hayek prišiel v roku 1950 učiť práve do Chicaga a stal sa v istom zmysle Friedmanovým kolegom, i keď nie na katedre ekonomie, ale na katedre spoločenských vied, čo bolo tak trošku aj výraz akoby Hayekovej ostrakizácie, že on je ten na okraji ekonomie. Lenže tam už práve Hayek začal skúmať tie mimoekonomické predpoklady fungovania ekonomiky, fungovania trhu. Čiže v tomto si myslím, že Hayek rozhodne vplýval na Friedmana v tých mimoekonomických predpokladoch fungovania trhu. Viackrát sa Friedman v tejto súvislosti odkazoval jednak priamo na Hayek, a napríklad v známej knihe Kapitalizmus a sloboda. A odvoláva sa napríklad aj pri návšteve, keď Friedman bol v Prahe v roku 1997, tak sa ešte stále odvoláva aj na to, na AVDC-ho, čo bol právny filozof zo začiatku 20. storočia z Británie. A to práve pochádza, keď si pozrieš históriu Hayekovho citovania tohoto pána, toho DC-ho, tak je z môjho hľadiska jasné, odkiaľ to Friedman má, že to má práve od Hayeka. Čiže sú tam vzájomné takéto prepojenia medzi oboma týmito velikánmi liberálnej ekonomie 20. storočia, ale sú tam aj významné rozdiely. A jedným z nich je rozhodne metodologický pozitivizmus. Pán Pavlík, Hayeka často spájajú s Miltonom Friedmanom, ďalším veľkým liberálom 20. storočia. Existovali však medzi nimi aj významné rozdiely. Hayek si napríklad vyčítal, že nikdy nevyšiel s kritikou Friedmanovej metodológie pozitívnej ekonomie. V čom je pozitivizmus problematický? Nech ten rakouský prístup míří k tomu obecne za těmi makroekonomickými ukazateli a jejich pohybem vidět člověka. Ty lidské interakce, jimiž se tento samopohyb v úvozovkách realizuje. No a pozitivismus zůstá na povrchu. Ono je takzvané, někdy se říkalo i říká druhé přírody, jo, která vzchází jako nezáměrný důsledek lidských činů. Tam nalezá různé korelace, dokonce Friedman si vyžaduje koncesi pro zcela nerealistické předpoklady. Jo, pokud by za těchto nerealistických předpokladů ta korelace prostě vyšla v tom, že by byla potvrzená, že by umožňovala nějakou předpověď, tak to bere. Jo. Čili od toho fundamentu v tom lidském jednání prostě Friedman abstrahuje. No, což může mít někdy takový jistý význam, že ano, ale víme, že konec konců ty předpovědi onoho samopohybu těch nezáměrných důsledků lidských tržních aktivit, takže ty předpovědi nejsou přesné. A ještě bych dodal, že ta chicagská škola používá jistý typ matematiky, jistý druh matematiky, který je už pomalu zastaralý, protože existuje škola Santa Fe, která aplikovala na pohyb tedy té tržní sféry rovnice, které se hodí na biologickou koevoluci, že ano, na vnitřní konkurenci druhů v biologickém evolučním procesu, a to je docela přiměřenější, než by byli schopni té detailní predikce, ale daleko lépe to zachycuje onen pohyb, a vlastně to, co oni matematicky zachycují na povrchu, je nějak příbuzné s tou vnitřní podstatou, jo? Kdežto ten Friedman to úplně odtrhává. To, co je uvnitř, ta lidská činnost od toho matematického obrazu. No a vůbec pozitivismus Comtův, že ano, tak podrobil ho jak v kritice, v té kontrarevoluci vědy, tak ten pozitivismus je pro ně zcela nepřijatelný. Poznal jsem Friedmana, keďže už nežije, tak možná použít minulý čas. A můžeme povedať, že znovu spája ich to, že obidvaja uvažovali nad spôsobom, ako mať ekonomiku a spoločnosť, ktorá by mala usporiadanie najlepšie kompatibilné s maximalizáciou slobody jednotlivca. A teraz z tohto hľadiska
Ja som oveľa tolerantnejší než niektorí, ktorí povedia, že Friedman v žiadnom prípade je Hayek, alebo naopak, že Hayek a jedine Hayek a ostatní nie. Ale uvedomím si samozrejme aj tie rozdiely. A ten rozdiel bol samozrejme asi vo viacerých veciach, ale ten najdôležitejší možno v tej oblasti monetárnej politiky. Hayek bol skeptický, pokiaľ ide o možnosť zachovania nezávislosti nejakej inštitúcie, ktorej zveríte nezávislý výkon monetárnej politiky. A dokonca aj v tom úzkom ponímaní, ktorú navrhoval Friedman, takzvaným tým zlatým pravidlom. A tam myslím si, že veľmi oprávnene Hayek povedal, no ak tu dáme nejakej inštitúcii poverenie, aby napísala nejaké pravidlo, ktoré ale bude mať podstatný vplyv na politiku, tak vám garantujem, že politici budú robiť všetko preto, aby podkopali nezávislosť tej inštitúcie. Že nezávislá centrálna banka v tomto zmysle pre neho bola utopia. A druhá vec, a zase sa vraciame k tomu, tej jeho starej téme o tých limitoch poznania. On bol skeptický, pokiaľ ide o to, že ako naformulovať, ako konkrétne napísať vzorec, ktorý by povedal, že aká má byť rýchlosť, ktorou majú peniaze pribúdať v obehu. A preto, keďže povedal, že takúto znalosť nemá nikto, tak ju nemôže mať ani špeciálne vytvorená inštitúcie. Takže z tohto hľadiska opäť nebol v tejto diskusii, v tejto oblasti sympatickejší Hayek. V čom spočíva aktuálnosť Hayekovej teórie hospodárskeho cyklu a čo je Hayek-Taylorovo pravidlo? Tak aktuálnosť, dle mého názoru, spočíva v tom, že on byl schopen integrovat monetární a reálný sektor. Jo? To, co bylo dlouhou dobu ignorováno, tak jeho teorie je v tomto mimořádně originální. Dále, když se podíváme do moderních rovnic, tak i moderní rovnice nové keynesovské ekonomie operují s dichotomí přirozená úroková míra a tržní úroková míra. A to je přesně Hayekova teorie. Kdybych ji tedy měl stručně popsat pro laika, co ta teorie tvrdí, tak Hayek postavil svoji teorii cyklu na teorii kapitálu. Na teorii kapitálu jde kapitál, i když ty knihy jsou nekonečně tlusté, nekonečně dlouhé a nekonečně složité, tak je velice jednoduchá. Kapitál je v podstatě pouze proces výroby, který trvá, který vyžaduje čas. A Hayek ukazuje, jak postupně jsou mezi produkty přetavovány ve spotřební statky. Velice jednoduše řečeno. A Hayekova teorie cyklu spočívá na dvou tezích. On rozlišuje udržitelnou a neudržitelnou změnu struktury kapitálu. Udržitelná změna struktury kapitálu. Představme si, že obyvatelstvo z nějakého důvodu sníží svoje časové preference. Co to znamená? Znamená to, že lidé začnou poptávat méně současné statky a začnou poptávat více budoucí statky, relativně. Což se samozřejmě projeví jako růst úspor těchto lidí a v bankovním systému by se to mělo projevit jako pokles úrokové míry a my tvrdíme v našich modelech i v moderních modelech, že klesá i tzv. Přirozená úroková míra, protože tento pokles úrokové míry je dán preferencemi lidí. Tento pokles úrokové míry je signálem pro firmy, pro výrobce kapitálových statků, což dle rakouské teorie kapitálu není nic jiného, kapitálové statky nejsou nic jiného než budoucí spotřební statky. A pro ně je to signál, peníze nebo zápůjční fondy jsou levné, pojďme si půjčovat, pojďme investovat více kapitálu, pojďme takzvaně, slovy Bembaverka, prodlužovat, nebo pojďme udělat výrobní proces více oklikový. Po nějakém čase tyto delší metody výroby dozrají a ekonomika si může dovolit nebo vyrábí více spotřebních statků. Avšak v té transitorní periodě je spotřebních statků méně, protože to trvá, než tyto metody dozrají. A to je to, co nejspíš chápeme jako úspory. Jo? To je to utažení těch opasků. To je udržitelná změna kapitálové struktury. A to geniální Hayekovi je, samozřejmě nebyl úplně první, kdo s tím přišel, ale kdo to podle mého názoru nejhlouběji rozpracoval, ta neudržitelná změna kapitálové struktury. Ono totiž
Nemusí to být pouze, ta změna úrokové míry nemusí pouze přicházet od spotřebitelů, ale přímo z bankovního systému. A Hayek jako nejjednodušší modelový příklad ukazuje, představme si, že bankovní systém sám sníží úrokovou míru tím, že kreuje více peněz. A ten signál do trhu je úplně stejný, jako když lidé více spoří, klesá úroková míra. Firmy dostávají stejný signál, jako když lidé více spoří, klesá úroková míra. Reagují úplně stejně, jako kdyby lidé snížili své časové preference. Firmy začínají více investovat, prodlužovat vázanost zdrojů ve výrobě. Problém je ovšem v tom, že neklesla poptávka po současných spotřebních statcích a ta dřív nebo později se musí materializovat na tom trhu. To znamená, zdroje jsou vázány v delších výrobních strukturách a lidé chtějí ty spotřební statky už relativně brzo. A Hayek modeluje, že jakmile k lidem, k pracovníkům, majitelům výrobních faktorů, nové peníze doputují, okamžitě využijí své větší kupní síly k nákupu těchto současných spotřebních statků. Problém ovšem je, že tyto ještě nebyly vyrobeny. Tyto ještě nebyly vyrobeny a začíná zde boj o zdroje a v tuto chvíli vyhrávají ten boj ta stádia, která umí vyrobit spotřební statky okamžitě. A ty delší metody výroby, ty původní projekty, jsou zanechány, opuštěny a ztraceny. V tomhle je Hayek podle mě jaksi jde dál než moderní mainstream, který taky tvrdí, že měnová expanze je neodržitelná, ale z Hayekovy teorie plyne, že tyto nedokončené výroby znamenají pouhé mrhání zdroji. Jo, kdybychom si to představili, potenciál ekonomiky klesá. Není to tak, že by se ekonomika vracela na svůj potenciál, ale díky mrhání zdrojů potenciál sám klesá. Nastává recese, klesají důchody v ekonomice. A kde tady vidíme to Hayek-Taylorovo pravidlo? Hayek-Taylorovo pravidlo, kdybych dokončil, mohl ještě dokončit onen příběh, takhle vzniká cyklus dle Hayeka, jo? Když vzniká více množství peněz v bankovním systému a Hayek navrhoval, že může existovat jakási situace v ekonomice, kdyby nemuselo nutně docházet k hospodářskému cyklu, a to je, kdyby byla zmražena peněžní zásoba. Pak si uvědomil, že ty poruchy v peněžním systému nemusí přicházet pouze ze strany nabídky peněz, ale i ze strany poptávky po penězích. Když si to představíme, tak představme si lidi, že z nějakého důvodu začnou tezaurovat peníze, to znamená svoji hotovost, kterou normálně utráceli, začnou hromadit v madracích. Je to podobné, jako když začne bankovní systém vysávat peníze z ekonomiky. A nebo naopak, ten první případ, když jsme říkali, že banky začnou kreovat peníze, tak úplně stejný dopad by mohlo mít, že lidé otevřou svoje truhlice a začnou posílat ty dříve tezaurované peníze na trhy. Takže toto si uvědomil a on postuloval, že cyklus by nemusel být zahájen, když není zmraženo M, jako množství peněz v ekonomice, ale takzvaný money stream, tok peněz v ekonomice, což podle základních makroekonomických rovnic je takzvané M krát V, množství peněz krát rychlost jejich obratu. No a Hayek-Taylorovo pravidlo, to jsem se pokusil, tuto základní makroekonomickou myšlenku Hayeka vtělit do moderního mainstreamu, do základního měnově politického pravidla, což je Taylorovo pravidlo, a tuto rovnici dát do Taylorova pravidla a vznikla určitá rovnice, kterou jsem nazval Hayek-Taylorovo pravidlo. Po několika, řekněme, 10-15 jednoduchých úpravách nakonec toho pravidla vyskočilo jednoduchý režim, který se jmenuje cílování nominálního HDP za pomocí úrokové sazby. A nakonec jsem zjistil, že jsem nebyl první, kdo přišel podobné rovnici, že to byl McCallum. Jo? Toto pravidlo má výhodu například v tom, že centrální banka nemusí znát takzvaný output gap, to znamená, jak se ekonomika odchyluje od svého potenciálu. To v tomto pravidle není nutné znát. Toto pravidlo by také nemělo generovat umělé boomy, které dle Hayeka vznikají tak, kdy roste potenciál ekonomiky, je zde spontánní tlak na pokles cen. Centrální banka nedovolí klesat ceny, protože je svázána například inflačním cílováním a je nucena vytvářet peněžní expanzi a ten spontánní přirozený růst je urychlen touto měnovou expanzí. Takže Hayek, možná jako jeden z mála ekonomů na světě, byl schopen říct,
hospodářské krize můžou vznikat i při stabilizované cenové hladině, respektive můžeme mít ekonomický boom i při stabilizované cenové hladině, který zrovna nevidíme, protože nevidíme inflaci. Ale ona tady je, jakási inflace, protože by měly ceny klesat, oni neklesají. Toto pravidlo, toto Hayekovo pravidlo by mohlo zajistit, že při tom spontánním růstu ceny spontánně klesají. Keď sme sa bavili o peniazoch, Hayek rovnako navrhuje aj nejakú ako keby reformu bankového systému alebo reformu peňazí. A následne teda niektorí k tomu pristupujú, že chce až obchádzať nejaké oficiálne inštitúcie, až sa prikláňa k anarchizmu. Bol Hayek vlastne nejakým, z tohto hľadiska nejakým anarchistom, alebo navrhuje niečo, čo je nerealizovateľné? Teď jsem vlastně popisoval Hayeka, kterému bylo 30, 40 nebo dokonce 20 let, takže mladého radikálního ekonoma, ale v jeho modelu stále byla centrální banka. Když Hayekovi bylo přes 70 let a dokonce jeho teorie byly oštemplovány Nobelovou cenou za ekonomii, tak přišel naprosto radikálním návrhem, co by, jak by vypadal svět, kdyby centrální banka vůbec nebyla. Což je velice zajímavé z toho pohledu, že většina ekonomů, vědců obecně a možná i lidí obecně, jakmile si navykne na nějaké názory, tak velice nerada je opouští a spíše imunizuje a je stále více a více konzervativní. A Hayek ve svých 70 v podstatě opustil teorii, že by centrální banka mohla existovat, respektive položil si otázku, nechal pracovat svoji fantazii, jak by mohl vypadat svět, kdyby centrální banka neexistovala. A on tvrdí, my jsme vlastně nikdy nenechali lidi rozhodnout, jaké by chtěli peníze. My jsme nikdy nechali trhy experimentovat, jaké lidé by si vybrali peníze. A v tomto cituji Adama Smitha, kdy Adam Smith ukazoval některé základní role státu a shodou okolností Smith nikdy neřekl, že vláda má emitovat peníze. To znamená anarchismus, já si myslím, že je to zcela v intencích Hayeka, to znamená trh jako mechanismus, který hledá nejlepší možné postupy, jak vyrábět to či ono, s nejmenšími možnými náklady při naší úrovni znalostí, nechme experimentovat i s tím, jaké by si lidé mohli vybrat peníze. On ve svých 70 spekuluje, že možná by to byly peníze se stabilní kupní silou. Mnozí rakouští ekonomové kritizují v tomto Hayeka, jako kdyby se odchýlil od svých děl ze 30. let, kdy kritizoval, že by se měla stabilizovat kupní síla. A Hayek tvrdí, tak třeba si to lidé vyberou, protože stabilní kupní síla má i svoje výhody. Akorát, že by tuto stabilitu nezajišťovala centrální banka, ale zajišťovaly by to soukromé banky emitující peníze. A kde se od takových těch klasických rakušanů taky on odchyluje, tyto peníze by nebyly kryty zlatem, byly by to čisté fiat papírové peníze, nekryté peníze. A Hayek věří, že by důvěru získali tím, že by veřejnosti poskytovali onu stabilní kupní sílu. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že toto psal Hayek v 70. letech, kdy byl Západ ochromen stagflací a inflací nad 10% v mírových dobách. Což bylo něco neuvěřitelného, aby v mírových dobách byla inflace tak vysoká. To znamená, on tvrdil, inflace z 10 na 0. Dovedu si představit, ale kdyby on tehdy říkal, z inflace 10 do deflace minus 3 díky hospodářskému růstu. Možná to bylo i z taktických důvodů. Představme si, jak těmto keynesovským ekonomům v 70. letech Hayek říká, že nejlepší je vlastně deflace. Jo? Kdy přece jenom od velké krize ještě nebylo tak daleko a kdy deflace bylo zprosté slovo. Jo? Takže přišel s tímto konceptem soukromých emitentů peněz a věřil, že nejspíš si veřejnost vybere peníze se stabilní kupní silou. A Hayek v tomhle knize neříká zrušme stát. Hayek pouze říká, nechme soukromé subjekty emitovat peníze, nejprve vedle oficiálních institucí a ať si lidé sami vyberou. Co byste odporučil studentům studujícím ekonomii v kontextu Hayeka? O co by se mali zajímat? Ako rozšírovat svoje obzory? Já si myslím, že Hayek je velice inspirativní v teorii hospodářského cyklu. To znamená, kdo je pokročilejší student ekonomie, nebál bych se otevřít jeho Prices and Production a Theory of Money and Monetary Theory and the Trade Cycle, omlouvám se. Jo? Hayek je znám svou teorii spontánního řádu, cestou do otroctví a jsou zapomenuta jeho díla o penězích a makroekonomii. Já sám vyučuji
mainstreamu makroekonomii, růstovou teorii a musím říct, že vidím velký půvab v těchto teorií. V čem vidím ale vadu v mainstreamu, je teorie hospodářského cyklu. Dle mého názoru téměř teorie hospodářského cyklu v mainstreamu neexistuje. Když vezmu dvě základní školy, které v podstatě splynuly, teorie reálného hospodářského cyklu, čím je způsoben cyklus s technologickým šokem, co je to technologický šok, nevím. Nová keynesovská ekonomie, postavená na této teorie reálného hospodářského cyklu de facto, čím může být způsobena recese, opět nějakým šokem i typu Animal Spirits, oni jdou trošku dál, oni vidí nějaké rozdělení šoku a existuje nějaký odsaz v tom rozdělení, ze kterého přichází šok a ten tu ekonomiku je schopen položit. A jak tvrdí, ale tak to není. Jo? To znamená, recese nepřichází jen tak. Recese má svůj genetický kód v boomu a musíme analyzovat problémy, které vznikají už v boomu. A je to jedna z mála teorií, která vám umí vysvětlit celou tu sinusoidu, minimálně boom a pak přechod do recese. Většina mainstreamových teorií začíná tou recesí. Proto si myslím, že pro studenty makroekonomie by mělo a mohlo být zajímavé studovat tento aspekt Hayekova díla, teorie hospodářského cyklu a peněz. No, tak nejdřív si přečíst spíš tedy ty Hayekové obecné práce i tu metodologii, no a pak jako pokud by byli přesvědčeni jeho argumentaci, tak se ponořit do těch jeho raných ekonomických prací, které jsou vynikající, které jsou ovšem velmi těžké napsané v onom tedy složitém convoluted style. Je to strašné, ale na tom pozdním Hayekovi by se naučili číst i toho mladšího Hayeka snad, jo, ale to by muselo být veliké nasazení, ale ta odměna by byla skvělá. Studenti ekonomie by mali studovat Hayeka proto, aby jsme tu mali ľudí, ktorí budú schopní, možno aj z tých hajkovských pozícií, hovoriť o dôležitosti slobodnej trhovej ekonomiky a dôležitosti minimalizácie zásahov do nej, lebo zase v tom hajkovskom ponímaní vychádzame z toho, že spoločnosť je vtedy alebo smeruje k nejakému optimu, keď do nej nezasahujú politici nejakou vedomou intervenciou, lebo v tom hajekovskom pohľade väčšinou intervencia a vedie nie k zlepšeniu, ale k horšeniu toho stavu. Takže dnes žijeme svet, v ktorom je politika plná takýchto intervencií. Dokonca by som povedal, že je to len o tých intervenciách, takže my potrebujeme zase mladých ľudí, ktorí sa vrátia k tomu staršiemu pohľadu, ktorý sa dneska nenosí. A ten pohľad hovorí, počujete, nemyslíte si, že vedomou hospodárskou politikou dokážete krajinu niekam potiahnuť. Mohli by ste poslúžiť tým, že ju necháte nadýchnuť a vyvíjať sa, pokiaľ možno bez nejakého sociálneho inžinierstva. I think the decisive event was that essay I did about 37 on, what was it called, Economics and Knowledge. That was a brilliant essay. I think that was a decisive point of the change in my outlook. As I would put it now, the conception that the prices serve as guides to action and must be explained in determining what people ought to do. They're not determined by what people have done in the past, which of course was a logical consequence of the whole modern Marshall utility analysis, was perhaps the decisive point which, as I now see the whole thing, market as a system of the utilization of knowledge, which nobody can possess as a whole, which only through the market situation leads people to aim at the needs of people whom they do not know, make use of facilities of which they have no direct information, all this condensed in abstract signals, and that our whole modern wealth and production
could arise only thanks to this mechanism is, I believe, the basis not only of my economic but as much of my political views. It reduces the possible task of authority very much if you realize that the market has in that sense a superiority, because the amount of information the authorities can use is always very limited, and the market uses an infinitely greater amount of information than the authorities can ever do.